Chodím, mám velmi dobrou trenérku na cvičení, na kondiční cvičení, Irinu. A když mě sledovala, jak cvičím, tak najednou si všimla, že mám jednu nohu kratší. A řekla, že by mě doporučila k jednomu panu doktorovi, který tady ordinuje. A je to klinika, která se jmenuje Body Balance. A že by mi asi z toho problému pomohl. Takže jsem vyhledal pana doktora. A potom, co mě pan doktor nechal vyfotit sestřičkou, zjistil, že opravdu teda mám jednu nohu kratší. A podnikl takovou kůru, která nebyla úplně příjemná, protože jsem měl pocit, že i špatně otáčím hlavu. A po té kůře, která je docela taková jako drsná. A potom, co mě vykrákal za nohu, tak jsem zjistil, že se mi mnohem líp nejen chodí, ale že když třeba se meju, takže už nemám pocit, že se nakláním na jednu stranu. A najednou jsem se cítil zase zcela normálně a přestal jsem vnímat to, že předtím bylo něco špatně a teď je to vlastně všechno v pořádku. Takže přestože ta kůra, která tomu předcházela, nebyla příliš vlídná, tak byla velmi důležitá. Pokládám ji teda jako za dost podstatnou teda pro svůj současný stav, přestože už nejsem žádný mladík, taky vidím na sobě teda změnu, která je pro mě fyzicky velmi významná. No skvěle. Takže dneska jsme právě další korekce neprovadíme pro té výrazné zlepšení a viděli jsme posturálně, že tam se to tělo odehrálo, to se zmínilo na tom spine lineu, takže dneska to nebudeme vás dál trápit a ať se to všechno krásně daří a to funguje. No a právě když jsem dneska vlastně byl na kontrole po těch asi 4 měsících, tak vlastně další průnik do hlavy už nebyl potřeba. Noha vykazuje teda moji vrozenou jaksi odchylku, která ale už jako mě nepůsobí žádný problémy, takže jsem rád, že jsme se teda takhle potkali, protože to pokládám teda jako dost podstatný zlepšení teda mýho, nebo podstatný zlepšení kvality mýho teda fyzického života. Jasně. Super, tak to... Skvělý. Perfektní.